Ela era stachem, ja. A zmysly tam, o smysl smývali docela všední obyčejní, ne? Vás to Bruchovo, jo. To je úžasná píseň, jo. Úžasná bluzána, kurva ticho. Bezvaná, jo, docela všední obyčejní. Oto, vy zvíjíte přirodu celou životní půl, jo. Bravo! Bravo! Nekousej do toho, prosím tě, jo. Když ti to kopne, vole, budem bez tebe, jo. S tebou i bez tebe. Strašně, poprvé na odvěd.